Pět hodin teďka odpoledne, tady svítí úplně sluníčko, tady nádherně. Říkala jsem si, že bych mohla jít do bazénu, ale jako já jsem fakt vlastně už skoro 24 hodin vůbec jako nespala nic, jsem úplně KO. Ještě ta cesta, jako tady tím autem, to byla hrůza. Takže já se teďka asi vybalím, jak hezky jsou tady, vůbec na ty věšáčky. Tak já vám ukážu, jak jsem se tady ještě hezky takhle zorganizovala. Já fakt mám jenom tady tohle, jo, na celých 14 dnů mám 3 takové topy, mám tady šaty, košily, 3 kalhoty a 1 klasické tričko, a to spíš budu mít tady jako takhle na doma. A kraťásky, tady mám nějaké spodní prádlo, ty plavky, tady mám tenisky v tom, potom jsem si tady krásně uspořádala, tady mám nějaké šperky z Medy, Medalabel, a tady samozřejmě jsem našla takovou mističku nádhernou, takže jsem tady zorganizovala všechny. Jako já jsem strašně unavená, místo toho, aby si šla lehnout, tak já prostě tady organizuju. Takže tady mám zorganizované krásně svoje nejoblíbenější produkty od Czech Virusu. Já jsem právě sjela ještě do drogerky rychle pro ten samopalovák, to je ten Bondi Sense, ale koupila jsem si Ultra Dark. Tak jsem zvědavá, jak to bude vypadat dneska, se na sebe, protože jsem docela bílá a chci být jako opálená tady. Tohle je ten outfit, já musím stát na špička, protože jinak bych tam nešla vidět, ale černá sportovní Nike podprsenka a potom tady tyhle Lululemon legínky, takže tak. No já jsem samozřejmě zapomněla, jakou zimu mají Američani všude, takže teďka jsem vyšla ven. To je to, v LA prostě ráno 15 stupňů, nebo 10, nebo kolik tady je, a odpoledne 30, jo, dneska má být, takže teďka jsem vylezla úplná kosa, takže si ještě dám mikču, no. Nechci si ji dávat na sebe, protože už jsem měla v tom letadle, ale jinou prostě tady mikinu nemám, jenže vyšla v košile, a to asi do fitka ne, ale bojím se, že v tom fitku bude úplně stejně zima, jako je tady venku, no, protože oni, já jsem tady přišla na pokoj a tady bylo snad 60 těch Fahrenheitů, nebo si to ani nevím, kolik to je jako u nás, ale totální zima, a takhle oni prostě fungují, no, venku 30 a vevnitř 15, to je strašné. Tak já už jsem teďka ve fitku a takhle to tady vypadá, tam jsou čínky, tam s tím určitě budu cvičit. Tady nahoru tam vlastně jsou stroje na nějaké kardio, orbitrek, běžící pás, hlavně tam jsou schody, na ty se těším, na ty dneska budu. Tady jeden stroj na ruce, potom tam vlastně můžu si dát i kladku na nohy, jako je tady vlastně všechno, co asi potřebuju. No. Tak já vám ještě ukážu svůj outfit, já jsem se už připravila, osprchovala jsem se po fitku a mám tady tenhle top ze Stradivaria a tady tyhle kalhoty, ty jsou z Bershky. Krásný den, tak já už jsem u toho Air One a jdu si teďka koupit něco na snídaní a nějaké kafe a něco dobrého i na svačinku, ať mám s sebou. Naštěstí tady je u toho parkoviště, takže jsem nemusela nikde jako hledat žádné místo ani nic, takže se moc těším. Je tady docela plno teda, je tady docela hodně lidí, tak uvidíme, jestli se vůbec za někde sednu, nebo jestli to budu muset vzít sebou tady do auta, to by mi jako vůbec nevadilo. No ale prostě to řízení tady, to je buď a nebo, buď vás někdo nabourá, nebo ne, i na té dálnici, prostě tam je 7 pruhů a musíte si fakt dávat pozor. Já vám tady dám nějaké tipy, jak třeba, když jako já nejsem nějaký úplně, jako já myslím si o sobě, že jsem dobrý řidič, ale nejsem nějaká nejlepší na světě, jo. Ale nebojím se třeba řídit, nebo nebojím se takhle jako v nových destinacích jako někde jet, nebo to. Ale určitě si dát pozor, první věc, semafory jsou na druhé straně té křižovatky, takže nezastavujete ryby u něho, ale prostě je právě dobře viditelný, takže na druhé straně. To je první věc. Potom si určitě hlídat ty pruhy, protože většinou se stává, že třeba i takhle jedete po normální silnici a z ničeho nic jste v pravém pruhu a tam no jenom doprava zatáčet, takže já vždycky na poslední chvíli buď jako stihnu zabočit, nebo když jsem jako úplně první auto, tak prostě to tam nějak jako švihnu doleva, ale
Takže tak. No a potom určitě, když třeba jsem na té dálnici a fakt tam je těch 7 pruhů, tam taky tam třeba i 3 pruhy potom, když jedete vpravo, tak najednou z ničeho nic je výjezd. Takže jako já doporučuji se držet třeba někde uprostřed a když třeba teďka jsem měla výjezd 5A, teda 50A a když už jsem třeba u 48, 49 a výjezd, tak už prostě jedu do toho pravého pruhu. No a když doma jako jezdím takhle, že plážu, ale tady fakt jako já mám obě dvě ruce na volantu a dávám jako pozor, není to jako žádná sranda, no, takže pokud jako se někdo bojí, ale určitě, jako to je zase to, že já když jsem byla v té Ajově, tak já jsem měla normálně auto a normálně jsem jezdila, sice ten provoz jako se dá srovnat podle mě tak jako v Ostravě, ta Ajova, jo, protože to je malinké jako městečko, ale doporučuji asi, jestli jste nikdy jakože neřídili, třeba, že jsi jako holka a nikdy si v životě jako neřídila a třeba doma neřídíš jako pořád a takhle. Prostě když se třeba necítíš na to, tak asi doporučuji jako nejet nebo nepůjčovat si auto. Já jsem taky minule vlastně jezdila Uberem, protože jako to LA je asi z Ameriky jako takové město, kde je fakt jako největší provoz tady. Ale zase je to něco jiného, že když se řekne kolona a všichni budete stát, nepočujte si auto, budete stát jako v koloně, tak to takhle jako vůbec není. To není jako kolona u nás, jako na D1, že zastavíte a 20 minut prostě stojíte na místě, to takhle vůbec není. Jo. Tady ty kolony, to je kolona, ale to se jede. Já normálně třeba 30, 40 prostě jedu, jo. Takže tak. No a takže teďka jsem u toho Air One a jdu si dát snídaní, já mám totální hlad, furt jsem se budila večer, takže mám ještě větší hlad a už je 9:45, takže já si tady do toho Air One, natočím vám to, jak to tam vypadá, je to vlastně takový obchod se zdravou výživou, ale mají tam i kavárnu, kde se dá koupit kafe a tak dále, takže jsem zvědavá, jak to tam bude vypadat a jdeme. To je tady ráj úplný. Bože, je to úplně milu tady tyhle obchody. Tak na snídaní jsem si vzala kafe latte s ovesným mlékem a tady tuhle ovesnou kaši. No já jsem ještě skočila zpátky, ale zastavím se tady ještě po cestě zpátky, jak pojedu na hotel, protože tam bylo tolik věcí, že se chci ještě kouknout a vybrat si něco na doma a samozřejmě jsem nemohla kupovat ani žádné mlíko, jogurty, nic, jako je to fakt předražený obchod, ale mají tady strašně hodně věcí a fakt jako u nás to není, tak jsem si říkala, že prostě to vyzkouším a fakt místo, abych jako stejně bych to někde nechala v restauraci, za fast food nebo za něco, takže já radši se tady potom vrátím ještě na cestě zpátky. To ale ukážu vám rychle. Já nevím, proč mi to tady nejde nastavit, tak aby mohla mluvit. Jo, teď to drží, tak se nebudu moc hýbat. Ale ukážu vám rychle, co jsem si vybrala teďka na cestu. Na svačinku jsem si vybrala tady tyhle nějaké květákový snack. Jsou to nějaké crisp z květáku asi teda, si myslím. Takže tady tohle, jsem na to fakt zvědavá, nikdy jsem toho neměla. Já obecně moc ty sušenky jako nekupuju doma, ale tohle mě jako zaujalo. No, nějaký prostě energy drink nebo něco takového. Asi jsem vzala ten špatný. No a pak všichni mluví tady o tomhle popí, tato jsem si koupila jenom na pití, ještě se asi zastavím někde vodu, ještě mám svoji, takže dobrý. A tady tohle jsem chtěla ochutnat, to nějaká sodovka slazená. No a vlastně ten Air One je něco podobného podle mě jako ten Whole Foods, jako je to skoro to stejné, akorát tady to mají o hodně lepší a mají větší výběr a i... A i ta kavárna tady je. A teďka já se podívám někde na mapu. A půjdu se projít někde na chvíli. Já jsem si říkala, že bych mohla natočit to řízení tady, protože přijde tam potěšit. Protože to je fakt docela sranda, no. Prostě furt řazení 1 000 pruhu a teď nevím, jestli mi to spadne nebo ne, nebo jak. Blinkry tady neexistují asi. Turn left, then keep right onto Fairfax Avenue. No. Jo, to byla dlouhá zelená. No takže stačí si stáhnout třeba nějakou navigaci, nebo já používám, nemám ty data, takže já používám moje, od iPhoneu, ty mapy, to jsou moje nejoblíbenější, ty Google v tom neumím jezdit, takže to nepoužívám ani doma. Tak krásné ráno, máme tady další den a já radši nebudu moc zvedat, tady nikoho nezbudím, ale... Dneska jsem se samozřejmě stavala ve 2:50, takže ve 3 hodiny ráno.
Ale chtěla jsem vám ukázat, jsem včera se zasadala to ještě Air One a tam jsem si koupila nějaké věci, tady mám něco v ledničce. Narazila jsem na tuhle granolu, ona vypadá úplně jako ta moje, co si dělám doma, je to tady tahle. Takže tady tuhle granolu jsem si koupila, ta stala asi 200, no takže na to, že to ještě ve skleněné jako sklenici a je orgánek, nevím co všechno, tak jako za 200 na to, že je to Air One docela dobrý, když třeba u nás co kafe mají taky granolu a ta stojí 150 korun, že? Si koupila ještě, já nevím, že to bude ještě dobré, třeba 2 dny. No ale koupila jsem si tady tenhle vývar. Nevím, proč jsem si ho koupila, ale přijde mi to jako dobrý nápad tady v té ledničce mít, jakože třeba na oběd nebo takhle, takže vývar. Tohle vlastně je to overnight oats, co si dělám vždycky doma. Tady tenhle máš oats, je to úplně výborné, protože jsem nečekala, že to bude tak dobré, včera už jsem si to ochutnala, otevřela, takže máš. No tak já už budu vyjíždět, ale vůbec jsem nevěděla teda, že to je hodinu cesty, no nevadí. Chtěla jsem jenom říct, že hodně jako lidí v Česku si třeba myslí, že LA jako Amerika, že prostě je to úplně sen tady a je to jako úplně nádherné a nevím co všechno a takhle to jako úplně není. Já si upřímně myslím, že pokud ten člověk tady nemá nějak hodně peněz, tak nebo není nějaký boháč, tak jako nemá se tady úplně nejlépe, jako řekla bych, že spíše většina těch čtvrtí tady v LA je takový těch jako méně pěkný, takových nepěkných, jsou tady jako hodně bezdomovci, spí tady jako ve stanech, hodně prostě tady jako gengu a takhle, nevím, přijde mi, že hodně lidí si fakt jako myslí jako LA, nejenom LA, ale třeba i jiné jako státy a takhle, že je to prostě sen, ale není, no. Jako já jsem teďka jela snad 3/4 hodiny a přijde mi, že většinu těch částí, co jsem teďka jako projela, tak právě bylo takových mega jako divných, až prostě jsem se jako děsala, ještě jsem se tady zamykala jako auto, když jsem stala na červené, protože fakt ještě projížděla jsem kolem jedné fakt pěkné části, kde si asi myslím, že žijou právě jako třeba ti bohatší, ale většina tady těch částí to byla fakt jediná za tu hodinu, co jsem jako projela. Amerika je krásná, ale jako vždycky jsem si přála třeba tady i žít, nebo jako ne jako v LA, ale prostě v Americe, protože se mi tady fakt jako líbí, je to asi moje taková nejoblíbenější destinace. I jak jsem tady rok studovala, tak jako jsem se strašně oblíbila a hodně lidí vím, že třeba když bylo jako výměnný studentů, tak po tom roce se už těšili domů a už se tady třeba ani nepodívali, nebo už je to vůbec jako nalákalo zpátky, ale já jsem si to úplně tady zamilovala a jako jasně, chtěla bych třeba tady jako žít, ale upřímně vydělávat peníze je mnohem lepší v Česku, mi přijde zdravotní služby mnohem lepší jako v Česku, hlavně je to zadarmo, že jo, nebo platíme si jako pojištění, ale kromě zubaře jako u doktorky neplatíme, že třeba když mám angínu, tak neplatím nic, tady jako musí platit za porod, ta mateřská, to jsem předtím vůbec nevěděla, tady mají mateřskou 6 týdnů, jako těch 6 nedělí a pak prostě jdou do práce a nikdo nezajímá, jako kam dáš děcko nebo nedáš, takže fakt buďme rádi za to, co máme, spousta lidí jako nadává a jak se mají tam lépe a takhle, jako my si máme fakt sakra dobře jako v Česku a kromě jako Česko je fajn, sice mi to trošku upřímo připomíná jako vzhledově druhou Ukrajinu, takové prostě zastaralé hodně, ale máme se takhle jinak fakt jako dobře v tom Česku, je to jako bezpečné. No a to jsou ti lidi, no, v Česku, co to prostě celé kazí, mi přijde. Kdyby se lidi chovali normálně, nezaviděli ostatním, prostě všímali si svého života tady, jako ti lidi jsou strašně milí, jako i v obchodech jsou milí, všude jsou jako milí, i když podle mě mají špatný den, tak jsou milí a tady neexistuje. Já jsem ještě nezažila jediný obchod, že bych přišla a někdo buď nepozdravil, nebo jako dobrý den, jakože co tady vole děláte v obchodě, jakože co tady jdeš nakupovat, nebo jako... Tak já už jsem na cestě nahoru, na ten Hollywood side, naprvé jsem si myslela, že to bude takové lažopláže, protože vždycky to je jakože Američani řeknou hiking, ale pojedete po rovince, že jo? Ale jako je to docela do kopce, no. Já vám potom dám tip, pokud tady někdo pojedete autem, tak jde zaparkovat, protože já jsem vlastně parkovala úplně zadarmo a na takové ulici jako bezpečné, takže vám tu na ulici napíšu dolů do popisku, kdybyste někdo potřebovali, kdybyste tady jeli,
No. Ježiši. Tady potom ještě, než vlastně dojdete k té Hollywood sign, které je tady za tímhle rohem, tak tady je krásný výhled fakt jako na to město. Vypadá to úplně nádherně. Ještě trošku je jako pod mlhou, nebo je to smog, nebo nevím, ale fakt vypadá nádherně. Je tu krásný výhled, úplně takový klid. Ani vám prostě nepřijde, že jste jako někde uprostřed jako největšího města, skoro na světě, že jo? Takže fakt je to nádherné. Mě už se palí trošku ramena, tak si tady musím trošku zakrývat. Samozřejmě jsem se nenamazala opalovacím krémem na obličej, ale nevadí. Já jsem chtěla říct, že častokrát, když jsem takhle sama někde, nebo když sama cestuju, tak si hodněkrát uvědomuju, jako za prvé, že jsem vděčná jako za to, co mám, že takhle můžu jako jet a všechno, ale taky si uvědomuju, že strašně jako trávím čas sama ráda. Ne. Hodně ráda trávím čas sama, protože i třeba přemýšlím nad hodně věcma a vlastně si i říkám, že vám to tak jako pomůže, že vlastně, když jste sami někde, tak nemáte se na koho spolehnout, jo? Musíte spolehat sami na sebe, musíte dávat pozor sami na sebe, nikdo na vás nebude dávat pozor. A myslím si, že i pro holku je to fajn takhle jako vyjet, vždycky kolem mě někdo projde, já vám to nemůžu doříct. Ale fakt jako spolehat jenom sami na sebe, musíte dávat pozor sami na sebe, žádný přítel na vás pozor dávat nebude, jo, takže musíte si uvědomit třeba nechodit pozdě večer, plno jako věcí, nebo nechodit do různých uliček a takhle. Tohle je takové moudro dne, které vám nikdy nedořeknu, protože neustále tady kolem mě dochodí a já nechci kolem mě mluvit, takže tak, no. Takže jeďte sami, pomůže vám to úplně ve všem. A čas potom pomalej i ubíhá, když jste sami, protože máte další život. Ne, dělám si srandu. Ne, nedělám. No tak já už jsem teďka dorazila do auta, naštěstí tady auto stojí, nemám pokutu, neplatila jsem si za žádné parkování, nic. A já vám teda dám tady tu adresu, nebo vám ukážu takhle obrázek, jak vypadá ta ulice. A do popisku dám tu adresu, ať víte, když tak zaparkovat. No nahoru jsem šla asi 50 minut, bych řekla. Já jsem šla fakt jako rychlou chůzí, jo, ne jak se tam všichni bloncali, to ne. Já jsem fakt jako šla rychle. Takže nahoru 50 minut a dolů jsem běžela na půl a šla, takže já jsem vždycky běžela chvíli, pak jsem zastavila. Pak jsem zase běžela, totálně mě bolí nohy, ale dolů jsem šla nějak 35 nebo 40 minut. Takže dolů to bylo jako hodně kratší, tak to je jasné, že když jdete rychleji. No, ale bylo to krásné, moc se mi to líbilo. Uvažuji, že ještě půjdu jednou, ale šla bych z té druhé strany, protože tam jsou dvě cesty, jedna je z tady téhle a ta druhá je prostě z druhé strany. A takže uvažuji, že by šla právě ještě jednou z té druhé, ale uvidíme, jak to budu všechno stíhat. Já jsem taková, že mě furt přijde, že jsem tady jako 4 dny, protože minulý rok jsem tady vlastně byla na 4 dny, ale já tu jsem vlastně na 12 dnů, takže ještě mám pořád jako hodně času, ale mě furt přijde, že nemám. Takže teďka si vyberu někde, kde půjdu na oběd. A pak se asi převleču nějak a teď nevím, jestli mám jít dneska už, ale i když už jsem tady vlastně nahoře, jako by v té části LA jako nahoře, tak asi si dám to Malibu dneska, no, tam zajdu podívat po tom obědě.